Já vás vítám u hry. Prostě u téhle hry. Tady máme Pavla, desert Pavka a jdeme hrát boj. Takže doufám, protože to je můj nejlepší kámoš, tak jsme si řekli, že takhle zahrajeme spolu a natočím to na YouTube. Abyste viděli, jak to vlastně hrajeme. Jak to hrajou profíci. No tak to ne, kamaráde. Mama. Tak. Ne. Lidi, prohráváme. Pavlíku, do toho! Zničíme je! Jednou provždy! Pojďme, nesmíme se zdát! Ale ne! Dáme to, lidi! Mám u sebe kámoše a kámoš vyhraje. O to se sadím. Dávám mu důvěru. Ale ne. Na ní sedí, dáme je. Ježiši, to jsi ty. Za chvíli byl mrtvý. Tak, Pavel děkuje. A my jdeme hrát dál. Tady jste vy. Jste ale zlí. Opičáci. Ty uteč! Dáme je. Vyhráváme. Nesmíme prohrát, lidi. Tak to ne. Jako vy se tam schováváte, jo. Poběž. Vyhráli jsme, lidi. Nice, Pavlíkem jsme vyhráli. A Pavlík, když tak je tenhle ten s tím modrým. Jak má modrý ten pás, nebo jak má hnědo zlatý pásek. Deserter Pavka, jo? To je nejlepší hráč hry, jo, lidi. A jestli chcete, aby jsem s ním zase hrál, tak dejte aspoň 10 lajků, ale i tak s ním budu hrát, i když nedáte. No a my jsme vlastně ready. Pavel něco napsal. Yeah! Napíšeme mu taky něco. Ahoj. Ahoj. Jinak není Angličan, jo. Jenom, že on chce mluvit anglicky, on chce asi psát anglicky, já to moc neumím. Jak je. No nic, jdeme dál, lidi. Dáme si teda souboj. A jdeme teda do toho. Doufám, že vyhrajeme. Půjdou tamhle tom. Hej, ty se mi tam neskováš. Hej, a jako co je? Co je, myslíš si, že nás dostaneš? Po nich je, lidi. Nesmí nás dát. Nesmí. A mezi tím vyhráváme. Teďka není, kdo mě vede. Desert Pavka asi ne, ale tomuhle použijem. Jo, asi jo, Desert Pavka vyhrává. Ne? Ne. Jo, vyhrává, má 6. Ale ne. Musíš je setřit. Pavel teda vyhrává, má nejvíc víc než my. Tak, a jde ne? Tak pojď.
My vyhrajeme, lidi. Jo, myslíš si, že se nám skováš, jo? Až tak blbí nejsme. Ale ne. Nevadí, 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 jdeme, jdeme, jdeme. Byla to moje chyba. Kde je ten? Ej, nám se neskováš. Hledat ho. To už máme jak dávno prohraný. Nevadí. Nevadí, nevadí. Pavlík a já byli jsme dobří, jenomže stala se tam chybka, já jsem byl moc pomalej. A jinak jsme byli oba dva dobří. Dobře mi. Ops, jo. No nic, jdeme dál, lidi. Kdybyste se chtěli k nám taky přidat, tak budeme velice rádi, takže se klidně k nám přidejte. A jestli budete mít napsaný naše kódy, tak si tam když tak nás přidejte a můžeme hrát třeba spolu. My dva proti s váma a proti někomu. Tohle ty vypleskáme. Tyhle ty zase vypleskáme, protože na nás nemají. Jinak doporučuju film, on už je teda hodně starý, jo. Ale doporučuju vám na to se kouknout. Jmenuje se to, jak přežít rozlučku se svobodou. A je to skvělá hra. Tady když zůstaneme, tak vyhrám. Dezerpavka se bere umění. Ona myslí, že nás takhle dostane. Měli jsme dobrý zákryt, ale teďka jsme v háji. No, co jsem říkal, jsme v háji. No nevadí, lidi, dáme to. Musím pomoct Pavlovi. Nech mi to. Seberte to někdo. Vyhráváme. Za chvilku bude stejně nakonec. 15. 14. No tak to ne. Díky. Nevadí. Dejte ho. Je po něm. Asi jsme vyhráli, ne, ještě ne, lidi, ještě nás zbývá 4, 3, 2, 1, vyhráli jsme, lidi, vyhráli jsme s Pavlíkem, takže kdybyste si chtěli s náma zahrát s námi s těma nejlepšíma, co to kdy hráli, tak budeme rádi. Stačí jenom napsat do komentářů, že tohle chcete. No a my jdeme dál. Ups. Jsem když tak ready, kámo. A jdeme do boje, lidi. Dneska to vyhrajem a doufám, že budeme dobří. A jdeme na to. A tady ty nejsou oni. Nezdávejte se! Pojď dozadu, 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 nic se nedělá, lidi. Jo, oni ještě nezemřeli. Dejte ho někdo! I když vyhráváme, musíme vyhrát, lidi. Lidi,
lidi, musíme vyhrát. Nesmíme jen tak dát. Tady toho musíme zbít, protože ten nás zabil. Seberte mu ten diamant. Ne, nevadí lidi. Dáme je, máme stejně víc než oni. Ještě to musíme vydržet. Šup, hop. Hej, tak to ne, tak to ne. Tak tohle to si přehnal. Tak. Tak. Jdeme lidi, tady. Oh. Do nich. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nice. Jo. Vyhráli jsme. Dezerero Pavka má první místo. Měl nejvíc diamantů. Jo. To je nejlepší hra lidi. Pokud byste si to vážně chtěl zahrát, tak dejte těch lajky a zahrajte si to s náma. Budete mít dole kódy na mě a můžete se ke mně přidat a můžeme hrát společně. A tu musím vylepšit. A toho asi taky. Tak to jo. Počkej, Desire Pavko. Koupíme si to a jdeme dál lidi. My se dneska nenecháme jen tak poradit. Já se omlouvám lidi, že jsem to stopl, ale jdeme hrát. Jsem ready. Já se pak pokoji omluvím, protože my jsme něco řešil s brachu, takže jdeme teďka hrát lidi. Doufám, že se vám to líbí, tyhle ty naše hry, a pokud jo, tak dejte ty lajky, protože to je boží. Tyhle ty udělali chybu. A tyhle ty taky. Oh, někdo tady má dobrý skin. No, sbírej. Ne, seberte to někdo za mě. Běž. No nic tady. A kdybyste chtěli, tak dneska vyjde v Minecraftu video. Tak si to teda užijte, to Minecraftí video, protože tam dělám věci, o kterých jinak nemůžu dělat v Minecraftu. Vyhráváme lidi. A my jdeme dál. Ale to ne, kámo. Kámo. Nenechte se zabít. Huš. Hej, takhle nás nebudu jako porážet. Vyhráli jsme lidi. Nice. Pavo vyhrál. Jinak toho to je asi nějaký robot, který k nám se přidal. Jak vypadá jako mimoň. Tak. Dobře mi. Počkej, něco máme. Jdeme na to, ready. A jdeme hrát lidi. A doufám, že doufám jako vážně, tohoto můžete být, budete mít napsaný popisku a zahrajte si to s náma. Tak, jdeme na to. To je fotbal. Jo, máš pravdu, je to dobrý. Ne, 3, 2, 1, teď ještě to tak trvá. Pojďte,
Teď. Dobrý. Pojď, dejte někdo gola. Já chráním. Běž, pal. Máme nějaký gol? Ještě ne. Pojďme. Ještě nám nedali góla, lidi. Ne. Já nemůžu jinak. A to bude za chvilku končit, to nic, lidi, dáme to. Ale já to tady budu muset s váma ukončit, já vám děkuji, že jste se koukali. Pavel se určitě taky s váma loučí a u další hry tohodle, ahoj!